tenkrát písnul pan Mašinský na Václavěka, běželi jsme mu pro pivo, tenkrát pasovali setníčky. Hezký. A jako do čbánu tepaných, jo, to nebylo jako, že flaška, neflaška. Musel být pěkný. A to byl první, to bylo něco jako pro Svěráka z Poliaka, kdyby to chtěli sepisovat. Jo. A kdo tam byl první, přines mu to, tak jsme se mohli napít. Jo, to je pěkný. Tak se mějte pěkně a co vám dílo daří. Jo, díky. Mějte se, naschle. Vážení cestující, osobní vlak číslo 9426 společnosti České dráhy linky S20 ze směru Milovice přijede k nástupišti číslo 1 vlevo, kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Čelákovice, Praha Vysočany a Praha Masarykovo nádraží, pravidelný odjezd 17 hodin 55 minut. Stanici Mstětice vlak projíždí.